Takže předchozí záběry byly vodopády u Dirnbachu. Tady jsme postoupili asi o 3 km dále a dosáhli jsme stěny Hojvandu a stojíme v soutěžce Kleine Klause. A tady je první zajištěná stezka neboli feráta. První kraml nahoru. Tak a tam někam nahoru musíme vylíst. Vypadá to velice pěkně, tak vzhůru do toho. Takže první žebřík na takovým odpočívadlem nahoře Kramle. Takže v pár minutách jsme vylezli takovýmhle žlebem. Tady byla ta knížka na zapsání, takřka kolmej komín. Získali jsme vejšku a už se otevírají takovýhle nádherný pohledy do krajiny. Takže po příjemném posezení tady v chatě Hubertus House na pivku po zdolání feráty, jak kdo teda, tak jdeme už na sestupovou cestu a sice tady na lehčí ferátu Springlestein, to je hodnová. Tady jak jsou kluci na chystaní, tady fotí a budeme vlastně sestupovat tady dolů do obce Heflein, kde je vlastně nádraží. No a tím naše výprava bude pomalu končit. Počasí nám dneska vyšlo opravdu skvělé. Zážitky jsou hezký. Tak a my jdeme na sestup. A vlastně po sestupu stěnou Hojvandu s stezkou Springlestein, to byla áčková, taková lehká, pohodová, tak jsme došli tady nad Unterhoflein a už jsme vlastně na dosah vlaku. Takže tím končí dnešní pěkná výprava do Rakouska.